před dalším šitím si sežehlíme švové přídavky ramenních švů do zadního dílu. Já tím schovám i svůj našitý tkalon. Nyní budeme začišťovat průramky. Na to máme připravené 2 pásky, široké 6 cm, dlouhé podle střihu. Pásky přeložíme na polovinu. Můžeme si pomoci žehličkou. Lícevou stranou ven, další stranou k sobě. Složený pásek našpendlíme do průramku. Pásek je kratší než průramek. Budeme ho tedy muset trochu natahovat. Ideálně rovnoměrně. Kraje pásku jsou dané a střed pásku je na středu průramku. Takže přichytíme si 3 body a mezi nimi pásek rovnoměrně natáhneme. Pásek přišijeme pružným stehem k průramku. To stejné budeme opakovat i na druhém průramku. Pásek mezi jednotlivými body rovnoměrně natahujeme. Při šití si pohlídáme, abychom měli švový přídavek ramenního švu shrnutý do zadního dílu. Švový přídavek zhrneme do vesty a vyžehlíme. Máme začištěné oba průramky. Nyní sešijeme boční švy. Vestu protočíme lícem dovnitř, rubem ven a vyrovnáme na sebe boční švy. Švový přídavek u začišťujících pásků průramku složíme směrem do vesty. Máme je vyžehlené, takže by nám to mělo jít snadno. Vyrovnáme na sebe a pokračujeme dál až ke spodní hraně vesty. Sešpendlíme a sešijeme. Já budu šít opět na overlocku. Boční šéf u průramku nám končil řetízkem overlocku. Ten jsem vtáhla pod stehy pomocí velké jehly s velkým okem a ten švový přídavek položím na jednu stranu. Z lícové strany potom proší. Tím celý švový přídavek fixuji. V tomto místě prošíváme mnoho vrstev, proto je dobré šít ne od kraje zakončení, ale od toho sešití, zakončení průramku a vlastně od podpaží. Protože se tam stroj lépe rozjede. Můžete mu i trochu pomoci. A zpětným chodem opakujeme i na druhé straně.